Dovolte mi, abych vás přivítal v Palfield paláci na opravdu speciálním michelinském večeru. Především jménem společnosti Poten & Panen a jménem našich partnerů společnosti Perfect Catering by Philip Seiler a společnosti Palfield Palace pana Romana Řezníčka. Nám je opravdu velkou ctí, že můžeme přivítat nejen naše obchodní partnery, ale i celou řadu našich přátel. A věřím, že všichni, kteří tady dnes večer sedíme, máme jednu věc společnou, a to je určitě vášeň pro dobré jídlo, pro dobré pití, a ta věřím, že dnes bude naplněna. Já bych využil této příležitosti a jednak bych poděkoval a zároveň přivítal naše vzácné hosty. Tím první je paní Valérie Gilbert Mouviel, která vyrábí ve Francii, v Normandii produkty ručně dělané hrnce. Některé z nich tady můžete vidět. A dnes Janek řekl, že je to taková prodloužená ruka všech michelinských šéfkuchařů, takže je to skutečně taková ikonická kultovní značka. Takže prosím, paní Valérie Mouviel. Druhým velmi důležitým hostem je šéfkuchař pan Yannick Aleno. Alors, on est à Prague depuis 5 ans avec Poten & Panen, donc c'est un partenariat qui est exceptionnel parce que c'est vraiment de construire quelque chose ensemble et construire des choses ensemble avec des soirées comme celle-ci pour encore mieux connaître le pays. Tout à l'heure on m'a posé la question, est-ce que vous auriez pensé à venir à Prague pour passer un week-end? J'ai répondu naturellement non. Aujourd'hui oui. Je peux vous garantir que je vais revenir pour connaître ce pays merveilleux. Hromada lidí si myslí, že tříhvězdičková kuchyň znamená něco šokujícího, abych to řekl, že tam budou běhaživý krevety. Já myslím, že tříhvězdičková kuchyň je o tom, že to má rovnováhu, balanc, má to správnou proporci, to všechno se tady odehrálo. Là, je pense qu'il est important que ce pays et une gastronomie forte. La gastronomie porte une certaine idée de culture, porte une industrie, porte des hôtels, porte une agriculture. Et je pense qu'ici, il y a des richesses formidables. Et je pense que vraiment, les cuisiniers ont un rôle à jouer important dans l'économie du pays et un rôle important à jouer sur l'image du pays. J'ai rencontré vraiment des gens hyper motivés, hyper intéressés, hyper cultivés dans aussi l'amour de la cuisine française. Et ça m'a fait plaisir, on a eu des échanges sur les sauces, sur tout ce qui fait la base de la cuisine française. Et ils connaissent beaucoup de choses. Je pense que c'est important de créer des facilités comme ça. C'est l'Europe. Il n'y a aucun problème pour que les jeunes viennent travailler chez nous. Et je pense qu'on va essayer de leur donner le maximum. Kuchařština je podle mě všude na světě stejná. Já myslím, že my všichni děláme stejnou práci, pro stejný důvod, stejného významu. On to dělá prostě na trochu lepší úrovni, než děláme my. My jsme to chtěli strašně rychle. Já musím říct, že jsem strašně pyšnej na to, že jsem nějakou součástí té změny. Já točím pořady, který mluví o tom, jak je to špatný, ale myslím si, že ten vývoj je správný a nezadržitelný a že se prostě dočkáme. No. Já nevím, jestli já, ale dočkáme se. Être sponsor de Bocuse d'Or dans ces pays, c'est d'être à un début d'une histoire. Faire une soirée comme aujourd'hui, c'est aussi de transmettre la gastronomie française, mais qui pourrait se développer en République tchèque. Ça, c'est passionnant. Donc, bref, je serais ravi évidemment de faire un pont entre Prague et Paris pour essayer d'échanger encore plus. On en a parlé tout à l'heure, we spoke together about the bridge we have to do between France and Czechoslovakia. And I think Prague is now a piece of my heart, and the bridge is done, so we have to cross it. Merci. Oh, thank you. Je to skvělý kluk.